utkání s Litoměřicemi bude hodnotit obránce Lubomír Štach, který oprášil brusle a pomohl dnes setínské sestavě v rámci Marotky v obranných řadách. Jak se vůbec zrodila možnost, že by dnes oblékl znovu dres Setína? No, bylo to zapříčiněné Marotkou, chybí tři obránci, tak mě požádal Radim Tesařík, jestli bych to nezvážil. A Radim Kucharčík do mě hučel tak dlouho, než jsem to zvážil, že to teda zkusím, a byl jsem dvakrát v tréninku. Po 7 měsících nebylo to úplně nejjednodušší, ale snažil jsem se být spíš taková morální podpora, takové rozšíření kádru, spíš bohužel je situace, jaká je, tak to takhle se vyvrbilo. Jaká byla atmosféra v kabině, když si tam po delší době zavítal? Předpokládám, že spolupráce s Ondřejem Smetanou asi nic moc nového nebyla. Jo, s Ondrou Smetanou jsem hrával a hrálo se mi s ním dobře i dneska. Podržel mě, takže to bylo fajn. Atmosféra v kabině před zápasem byla bojovná a věřili jsme, že půjdeme za vítězstvím. Bohužel to nedopadlo, no. Nedá se nic dělat. Co říct k tomu utkání? Vedli jste o 3 branky, pamatuji si, že byste na Lapači ztratili 3-brankový náskok? Nepamatuju. Bohužel, byly tam asi nějaké individuální chyby, ale takový je hokej, no. Snad se z toho poučíme a příště už to bude ubráněné. Prostě 3-0 je luxusní náskok a to se nesmí stávat, že se to ztratí, ale bohužel, no, není to konec světa, jde se dál. Nemyslíš, že ta branka, kterou jste paradoxně ve vlastním oslabení vsítili, právě ta třetí, tak jakoby vás ukolébala, od té doby paradoxně Litoměřice vás začaly přehrávat i díky té kontaktní brance na 1-3? No, myslím si, že oni spíš už tak nějak cítili, že nemají co ztratit, tak se vrhli naplno do útoku a vyšlo jim to, no, bohužel pro nás. Litoměřice hrajou dobrý hokej a tady to potvrdili. Já se ještě vrátím k tobě. Dá se očekávat, že tě vsetínští fanoušci uvidí i v dalších zápasech? No, já myslím, že určitě ne. Myslím, že to bylo jenom na dnešní zápas. A říkám, já jsem od sebe vůbec nic neočekával, jenom jsem byl na rozšíření kádru a snažil se klukům spíš nějak morálně pomoct, ale není to sranda, no, po takové dlouhé době naskočit do zápasu.